takhle si člověk jede, přijde rovinka, svádí to k rozpálení a tady to někde bude v těchto místech. Tadyhle někde. Tak po měsíci na místě činu, Pičín, Žírovy, Příbram, jelen jako kráva. Jel jsem 80, což jsem si myslel, že bude v pohodě, nicméně tenhle ten les je takhle neprodyšnej, takže nebyla absolutně šance, možná 60, tak by to míň bolelo. Nicméně střed byl v těchto místech a 55 metrů šla motorka bokem a zastavila se zhruba, jak je ten auták. Rada pro vás, tam, kde ten les opravdu je takhle hustej, tak trošku klapněte a čekejte i takovouhle záležitost, jako je třeba jelen. Tak hodně lidí se mi ptalo, jak dopadla motorka, jak dopadlo v oblečení, tak tady to máme. Schubert E1 z boku odřená, jinak v klidu a v pohodě. Tady přesky na botě, taky chytli náraz na kotník, kalhoty od Hubíka, probroušený na chráničích, tady na kolenu a na boku. Bunda, samozřejmě rameno a loket. Loket ten nevzal tady chránič, to je z důvodu toho, že jsem si jako starý vůl nezapnul tady ty patentky a tím v podstatě nezmenšil ten průměr té ruky. Chtěl jsem to mít volnější, ale je to úplně na hovno, takže zapínejte si to a nebuďte jak já. Co se týče airbagu, tak airbag od firmy tady Helight zafungoval 100%, krásně chytil tady tu zadní část, vlastně co je na ledvinách, prostředek zad a zaaretoval krk, že se mi pomalu ani neoškrábala helma. Takže bez kvalitního oblečení a airbagu už ani ráno. Honda Africa Adventure Sport dopadla překvapivě dobře na takový pád. Na to, že letěla 55 metrů po boku, tak se odřela stupačka, bok na pravý straně, včetně padacího rámu, ten to chytil, trošku praskly i plasty, ale s tím se prostě musí počítat. Jak se množejí dotazy, že Afrika není tak kvalitní, že by měli zapracovat Japonci na kvalitnější výrobě, tak to docela pravda není, protože tady vidíte důkaz, že i po takovémhle pádu a srážce s jelenem ve 80 dopadla velmi, velmi dobře. Samozřejmě do terénu bych ji obrnil, ale to je jiná kapitola, kdo chce pořádně prostě ničit motorku v terénu, musí se na to připravit. Na silnici si myslím, že je velmi dobře dimenzovaná a kvalitní. Tak lidi, v příští sezóně jezděte v klídku a opatrně, dávejte si bacha nejenom na jeleny a lovu zdar.